Já pro vás jsem rychlý video, za to bude slyšet, když to nemám na sluchátkách. Toto je se strašně čínská věc, jo. Oni všichni používají jako sociální síť WeChat, což je takovej hodně přehnaně nafouknutý a všeumějící Facebook. A tady je zrovna nějaká akce, že když si tady uděláš nějaký strašně komplikovanou věc, že tady vyfotíš QR kód, zaregistruješ se na WeChatu u téhle společnosti, necháš si poslat nějakou SMSku a nějaký nesmysly, tak potom můžeš dostat tady drink jenom za jeden yuan, což je 4 koruny. A všichni Číni tady kolem to stojí a snaží se vymýšlet, tak jestli telefonem to naskenujou a co teda musí kde zmáčkovat, co musíš jde přijmout. Tak je to docela sranda, jak jsem to chtěl ukázat. Čau.